Vítám vás u dalšího videa z Paladins a tentokrát budu hrát Barika. Teda na tuhle tu hru, na další si pak vemu někoho jinýho. No a uvidíme, jak to dopadne. Šmarja, to je Romův ocas, jak se tamhle buguje skrz tu podlahu. To nevypadá úplně dobře. Yikes, nemáme supporta. Jo, to bude dobrá hra. Hlavně, že máme prostě dva tanky. Ale já byl první. Nebo první byl Strix, to chápu, pak se brá a zbytek si pak piknul, no prostě bez supporta. Jsme v prdeli. Absolutně v prdeli. A co, nebudu to brát tak negativně, uvidíme. Jinak ten skin na toho Strixe, popravdě, na tý načítačce mě nějak nenatchnul, ale v té hře vypadá opravdu dobře. Co oni mají? Taky Tyru, mají Eevee, mají Strixe taky, ok, to bude zase Mirror Game. Jo. A místo našeho Kogi oni mají dva tyhle ty blázny. Jako je fakt, že Rom vlastně se dokáže udržet na živu hodně dobře. Single shot to určitě ne. Oh, increase the damage of your turrets and reduce their cooldown. A myslím, že to mám tady build na turety, ne? Turret, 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 no jistě. Tak jeden turret build. Jsem na to zvědavý, jak to dopadne, on si to úplně dobře nevidím. Beru každopádně tohleto, protože bez toho tady asi už to neudláme. No, jsem na to dost zvědavý. Myslím si, že Barika jsem nějakou dobu nehrál. Takže asi. Nice. Chci být turety everywhere. Hajzle. Na druhou stranu, pokud oni se ke mně nedostanou, tak by to nemusela být taková katastrofa. Já nevím, jestli můžu mít maximální počet turet, já jsem to teďka jako nikde nečet nějakou dobu. On... Aha, nope. Nevypadá to, že by tam bylo nějaký omezení. Tak si já měl něco koupit. Kill to heal bude určitě dobrý. Tak. Tě, co to je za damage? To je prdel, oni mají prostě Strixe. Takhle já se tam nedostanu. No. Nice. Aspoň, že někdo to kepnul. Rom to nebyl, což je docela smutný. Běhat kolem dokola okolo payloadu, aby mi nikdo nic neudělal. Vidím to jako perfektní strategii. Jsem maličkatej, takže se za ten payload schovám. Jako proč tam fajtěj vzadu? By mě docela zajímalo. Tak, teď bych rád věděl, kde byl. Že na mě viděl. On byl přímo nade mnou, jo. To je sráč. Tak. Já nevím. To je asi všechno.
Dokonce tady ten skin docela sedí k tomu mountovi, jakž takž. A tu pušovat, dokud můžu. Tady ignorujou. Pocit, když musí dávat štín tu na druhou stranu, protože se už všichni za mnou. Já zkusím odjet, ale... Pff, ale prostě nejde. Redukce cooldownu, určitě. Pistolníci, dobrý no. Nás tady prostě rozkosej. Nevidím to úplně dobře, nemusím se vlastně taky ani slejzat. Z toho mounta. Jseš ty mecho. No jako Rom by tam mohl něco udělat, no, ale nevidím to úplně dobře. Prostě bez healera to není úplně ideální, co si budem povídat, no. Co já mám vlastně? Jo, takhle. No tak to je popravdě k hovnu talent. Co to vůbec nevyužívám ty bodky. Bych si měl asi potom vyřadit. To nebylo nejlíp použitý tohle. Nice. Jako já dokud stojím u turety, tak je to chillio, což je fajn. Já to stihl? Ty vole. Tohle bylo tak nejvíc panikářsky zmáčknutý tlačítko, že já ani nevím. Ale nezachránilo mě to moc dlouho. Ty vole. On stojí za ní prostě a není schopný jí ustřílet pistolkou, když se to tam bude šaškovat, ty vole, takhle. To je prostě. Tohle byla teda moje chyba, protože já nevím proč, ale já mačkám F-ko místo Q-čka. Z nějakého důvodu si myslím, že mám na F-ku turetu. Když už tam stojí, tak proč nejde přímo na ten objektiv, jo? Tady pobíhá takhle. Nejsou schopný zabít Strixe, který stojí přímo před ním a ježiši ty vole. Jak to dělají? Díky. Takovýhle věci člověk taky musí milovat. Když se prostě na vás sesype ultimátka úplně všechno. Budem tady pozorovat našeho jediného asasina aspoň. Teďka to dobře vykantroval týpek, to musí nechat. To je ty vole. Jo, to je Strix vlastně, já jsem si říkal, proč vydává takovou čočandu. Sudejte ho někdo, please. Ty vole, nice. Za náma někdo někde? Mohli by ho ustřílet ty turety, ne? Ale asi se jim nechtělo. Redukcí healingu, já si vymluvím ten cooldown. Přece jenom na tohle týpka potřebuji mít všude turety. Turety a barikády. Jdi do hajzlu, hajzle. Tady člověk musí vyřešit všechno sám, tě, jak já to koukám. Ne, prostě Strix nás ustřelil pistolkou. To je to fér. Mě zajímalo, kde je prostě ten tým v tu chvíli, jo.
To se prostě nedá, no. Co si budu povídat? 10 smrtí, 8 eliminací. Nevidím to úplně růžově, no. Ale prostě healer nikde a náš tým je permanentně rozdělený. Mám když tak ultimátku, to je vždycky dobrý. Kurňa. Zrovna toho Maldambu bych jako mohl nějaký způsob se smažit. Strix, no prostě ty vole. Týpek střelí dvě rány a já jsem prostě v prdeli. Ale my vyhráváme zatím na kepování. Což není špatný. Takže pokud vlastně na kepování se vyhraje, že jo. Když oni prostě nekepnou, jenomže prostě... Oni teďka můžou klidně kepnout a ještě to tlačit. Nedivil bych se tomu. No. Uvidíme, no. Mám jeden solo kill, what the fuck? Ani nevím, jak se mi tohle povedlo. Co musel sudat turetou, nebo já nevím. Tak. 5, 4, 3, 2, 1. Já tady zaseknu vozeť, ty vole. Dívej se. Strix za rohem, to není dobrý. Týpci za náma. Ale já jsem se snažil. Docela jsem mu ji ubral, ale prostě za barika toho typka neustřílim. Možná, že kdybych měl ten slugshot, možná, že jo, ale já nevím, jestli to dává větší damage. Si hajzle. Půjdeš greedy? Půjdeš pod mě, jo. To vydává i na Číčo Čandu. Mohlo by mě to turete prosím healovat. Kurva drát. To prostě nejsme schopni zabít jednoho, dva blbečky, který jsou za náma. A to je přesně to, po čem se mluvím. Teďka by to dotlačili, abychom prohráli. Prostě já nevím, no. Já tady jako nějaký zázraky předvádět nemůžu. Zase špatný tlačítko a aspoň se mi to hodil tu retu. Než by jim něco dělala, ale... Ale aspoň tam je. Chtěl nás tady obcházej. Super, prostě co můžu udělat proti typkovi, který mi prostě napere do ksichtu tři rány, jako. No a pak mi ještě vrazí pěstí, to je... Nemůžu nic. Hele. Tak to ne, vole. Ten Strix dostane reporta. Já jsem si říkal, ty vole, že tady jako... Ten typek se rozhodl, že prostě nebude nic dělat. No nic no. Tak. Fear is an illusion. Except yours. That's real. Skin pěkný.
No, to je ono, no, za první den dostaneme healera, pak to někdo avkuje. To je důvod, proč mě tahle ta hra úplně nebaví, jo. Protože jsou tu lidi, který prostě... kterým na tom nezáleží. To jsou prostě lidi, který si to hrajou jen tak, jak chtějí. A prostě jim úplně jedlo, jestli prostě si ukazují hru ostatním nebo ne. To je smutný, si myslím. Největší objective time, no. Ještě aby ne. Objective time jsem měl fakt brutální, no, ale prostě jsme na to stejně prohráli. Damage 34 tisíc, na to, že Koga měl 41. Prostě o to se. Jejich androxů 123, dobrý. 15 smrtí, ale koukám, že to je tak nějak v našem týmu asi normální. No, no, na prd to bylo. Na prd. Shielding podobně jako oni healing, ale to je samozřejmě něco trošku jinačího. Oni vlastně neměli tanka. Koukám, že jako jeden healer lepší než dva tankové, no. Což je asi pravda, protože ty tankové v této hře jsou v podstatě jenom na to, aby někde vydrželi. Přičemž teda jako Rom by měl vydržet zatraceně hodně. A já si myslím, že ten nehrál špatně, jo. Vidím prostě 8 killů, 8 smrtí, nejvíc damage, ale prostě to nestačilo, no. Tak, je tady někde možnost reportnout toho hráče, protože... protože tuhle ten Strix... no jasně, a fuck, nazdar. Protože tam Parchant prostě na konci stál a už se vůbec neúčastnil. Zatímco jejich Strix prostě mě sundal na dvě rány. Neříkám, že já jsem za Strixe úžasný, ale aspoň za ní hraju. No nic, dal bych ještě jednu hru a to bude asi pro tohle video všechno. Já si myslím, že nám vyřeším jeden problém, a to, že nemáme healera. Tentokrát už ho totiž máme. Je to opět Siege. Jdu hrát za Seris tady. A pro jistotu zase nemáme frontline. No výborně, jednoho máme. To je parádička. To jsem rozhodně rád. Holohlavou Imani. Brutálního robota, co má místo rukou lodě. Kulová kombinace. A pak máme Sky. Zajímalo by mě, co bude to poslední? Nemáme Sky, že by? Vivien, jo. A nemáme teďka Flanka, no tak to jsem si dal. No co bych si vsadil, že to ten týpek poslední lívne. No dobrý, jo. Naštěstí. Tak. Myslím si, že Seris bude taky zrovna jedna z postav, která bude sedět na toho mýho mounta. Protože, co si budeme povídat, prostě je to orákulum z propasti a tady to je nějaký mount, co se jmenuje Noční můra, takže jako to si myslím, že už jenom těma názvama to k sobě sedí. Tak. A uvidíme, co se bude tady dít. Zase sniper, dva snipři, to člověk musí milovat. Jako je fakt, že snipři prostě, pokud se o ně nikdo nepostará, tak prostě to je jasná výhra. A tohle je zrovna podělaný fish market. Já jenom doufám, že ta Kinesa není ten dement, který si tam našel vždycky to místečko, z kterého nás snajprovali jednu hru. Nevím, jestli to bylo, když jsem to natáčel, nebo jsem to hrál s někým, ale tam je prostě to molo, tam když si vlezete za Kinesu nebo Strixe, to prostě nejde. Když se nedostanete a když by vás neustřílela. Museli byste mít... Zin by se tam dostal. Nevím, jestli nějaký další postavy. Možná teoreticky Sky, pokud by se zde viditelnila. Ale myslím, že zrovna Talus by asi měl docela problém. A někdo, aby ustřílel z druhé strany, to by musel být taky sniper. To jiná možnost není. Což je takový docela broken místečko, to se mi vůbec nelíbí. Tak doufám, že ho nebudou ty snipři využívat. To je prostě... mně by to ani nepřišlo fair. A já půjdu prostě normálně healera.
Mám tady zredukovaný cooldown Shadow Travelu, healuju vlastně sebe, když healuju spoluhráče, to je dost důležitý. Cooldown Shadow Travelu a prostě celkově na ten Shadow Travel to mám. A healing, to je asi tak. Nějaký cooldown reduction, klasika na healera. Já na ní nemám voice pack, vážně? Nos, ten mount, nemůžu říct, že by jako neseděl, protože prostě sedí. A nejsem jediný, kdo ho má, koukám. Tady vyvíjen taky. A je, snipeři. No, to je prdeli, já tak takhle jít nemůžu. Mě prostě ustřílej. Tak, to je špatný. Náš prostě Talus tam musí skočit a jít je ustřílet. Ale vzhledem k tomu, že... ne, to je Imani. No, teď už jdu. Teď jsou zase za náma tady hajzlové. Prostě ustřílí pojebanej pip, ty vole, odkuď. Ne, tak to mám za Blacky Nessa, ale... jako tady prostě není žádná řeč. Proti těm sniperům se prostě hrát nedá, ale mě stejně fakt zajebal víceméně ten pip, což je fakt smutný. Jako tohle je... A to bylo na dálku jako prase. A tomu se říká flank, jo? Dobře. Jak hnedka Talus, ne? Quiet. Prostě ať jsem stichá, no já ti nevím úplně, ale prostě... Seš flank, je to tvoje práce. Ale prostě... Neděláš ji úplně dobře, no. No, tyhle, jo, snipeři na téhle mapě, to je prostě bomba. Jo, jo. Já půjdu oficiálně hantit ty snipery, protože tady to jako ani asi hrát jinak nejde. Tohle mě ale fakt sere, tuhle mapu by měli předělat. Tady jsou ty snipery prostě tak broken, až to bolí. Jo, díky. Hlavně, že jejich flankové něco dělají. To je prostě hra zase. Je rypnu. 30 já umírám a nic se prostě nic neděje, to je... 15 jo. Omlouvám se za střih.
No, jako defnuli jsme to, ale na tohle se prostě vyhrát nedá. Pochybuji, že to otočíme, ale hele, ta šance tu je. Ale musel by náš flank actually začít něco dělat. Já neříkám, že já tady dělám nějaký zázraky, jo, ale já ani nemůžu, já prostě buď to umřu na Sky, která mi dá prostě IKáčko, anebo dostanu dva hity od snipera a umřu tak jako tak. Tudíž prostě... Tady není výběr. Tady prostě není a výběr, no. Fakt, že ne. No, výborně. Konečně tam někoho sundal ten Talus. Oba dva snipery a tím pádem je to konečně vyřešené. Tohle jsme potřebovali udělat celou hru. Ale prostě jsme nebyli schopní. Jo. Kuřátko a zároveň prostě... No. Prostě parádička. Máme tu nějaký spoluhráče, já tam sám nepůjdu. Na to jsem moc velký srap. Tak jo. Já ještě žiju, ale já nic nevidím, což je pěkně na hovno. Nechápu, že jsem to přežil. Zabili asi ty, co byli okolo mě, no. To je jediný důvod, jak já si dokážu vysvětlit, že žiju. Jo, přesně to chci zkusit. Tak. No. Tak, to bychom měli. Já žiju? Měl jsem radši zrušit ten healing a hodit si... Kill to heal si hodím určitě. A hodit si tu... F-ko, no prostě. Nesmrtelku v podstatě. Shadow Walk. Kde je payload vůbec? Jsem absolutně ztracený teďka v té mapě. No jako já ti nevím, no, ale nemám milion movement speed, abych tě mohl pronásledovat někde mezi nepřátelé. Já mám celou dobu ultimátku, ale prostě ta ultina je na to, abych někoho někam přitáhl a není prostě koho. Jako... Vcucnu týpky dovnitř, ale... To chce, abych bylo několik nahromadě, což není nikdy. Takže já tu ultinu ani nevyužiju. Vůbec nevím kudy. Kudy já půjdu. Tudy ne. Musím
Jo, oni tam byli dva na tom objektivu. Pipa bych ještě sundal, no, ale... Já bych mu pomohl, kdyby nebyl mrtvej. Nice, ty vole. Jsi špatný cíl healuju, ale lepší než nic. I guess. Teď zůstaly výbuchy. Cool. A kurva. Netref mě, please, netref mě. Tak jo, já jdu dělat tady frontlina, jdu se tát na objektivu. Okay. To není úplně ten cíl, který jsem chtěl healovat. Nice. Tak. Bohužel. Bohužel, bohužel. A shit, vole. Zase snipři. Já s nima prostě nic neudělám, no. Nice. Pěkně. Tvá, nevěřil jsem tomu, že bychom to aspoň takhle otočili. Teďka už ta hra aspoň za něco stojí, když nic jiného, jo, ale... Tání hajzle. Jako... Fuuu! Furt nepoužil tu ultinu, prostě tady není jak. Nebo já nevím, jestli tam můžu teoreticky nějakým způsobem hodit. No, tak teďka už asi nehodím nic nikam. Chronos, kill to heal, easy. Jako hodit si tam dozadu a přitáhnout toho Strixe teoreticky. Lol, nice. Vyhráli jsme hru, aniž bych jednou použil ultinu, lol. Tak jo, nakonec se týpek probral, sundával sniper. Pěkný. To dobře skočil. No tak jo, tak ta hra nakonec nedopadla tak zle. Ale fakt ten začátek mě brutálně nebavil, jako když jsem dostal buď to IKáčko od Sky prostě, tak to je, to bylo fakt smutný. Tak. Nějaký goldy. Kredity, bla, to mě nezajímá. Stejně ty questy tady nějak neplním. Největší healing, největší objective time, nejvíc killing blows, to je jasný. Pěkný. Nakonec tam náš tým i docela je. No, best damage dealer, samozřejmě Strix. A jak jsme na tom celkově se statama? Mám 3 killy, to vím, to byly ty typci, co jsem odpálil vždycky, to byla sranda. Vivien docela měla killy, OK. Měl jsem smrti, ale to bylo prostě, no, jako ty snipři. Jak jsou na tom s damagem vůbec? Kinesa 60, 80, no, samozřejmě, no, nejvíc, jakoby od nich. Víc než kdokoliv z našeho týmu. Ale... Ten Pip měl fakt na hovno healing a to si myslím, že je možná důvod, proč jsme vyhráli. Ne, že já bych měl nějaký úžasný, jo, ale furt je to prostě minimálně 3x tolik. 4x asi. No. Nechtějte po mně o víkendu matematiku. Tak. No, myslím si, že docela pěkná hra nakonec. Pak mě to i bavilo, jo, prostě jakmile člověk aspoň může tu hru hrát, tak je to dobrý. Ale prostě jinak... Jinak je to naprd, no. Každopádně vám teda děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.